jmenuji se Jiří Grun. Mojí milou povinností je dnes vylosovat výherce naší soutěži, který získá pobyt v našem čtyřezdičkovém hotelu tady v Krkonoších. Podmínky té soutěže znáte. Byl to nákup na 2000 korun v únoru a březnu. Těch soutěžících, kteří se kvalifikovali, je celkem 48. Mám je tady u sebe v košíku a mojí povinností je teďka vybrat jednoho šťastlivce. Vydám klíč, abych nezbudil jakékoliv podezření a vyberu jednoho nebo jednu. Je to paní Dana Masaříková. Tady je její e-mailová adresa. Výherkyni gratulujeme, doufám, že si pobyt moc užije a všem ostatním doporučuji sledovat naši webové stránky, protože k našemu 30. výročí ještě určitě něco vymyslíme. Děkuju moc.